Ano, šedlíček se zavláš sem a hotovo. No, jede auto. Tak se rozejdí, dej si kdoze. No, zatím čelem vzad. Jo, teď jo. Čelem vzad. Dobře, odpoutat. Dej mu volno. Udlej čelem vzad, Lenčo. Pojď. Přivolás za chůze k noze. Reno. Za chůze. Reno, noze. Ano, a nevytáčej se na něho, prosím tě. To se dlouho nedělala. Sedni. No. Reni, noze. Jdi volno. Dobře, udlej čelem vzad. No, zastavit stát. Reno, ke mně. Ano, a natáhni se aj k noze. Noze. No, to nevadí, připni si ho tam, oprav si ho, když cvičil naposled, to nevadí. Nějaké paludování po venku, to stačí. Dobré, pojď. Noze. Zastavit stát. Noze.